Ahoj lidi, já jsem Steven a v dnešním videu si ukážeme takovou luxusní věcičku, co se mi dostala do ruky. Dneska to bude takový gameplay, zahrajem si na tomhle starým Nintendo. Tak se nejdřív podíváme na tu konzoli trošku víc zblízka. Jedná se vlastně o velmi starou konzoli značky Nintendo. Využívá vlastně principu panorama screen a to znamená to, že když to tady takhle jako odklopíme, tak máme tady takový zrcátko a displej je až tady. Takže jste vlastně závislí na světle a tady se dělají takový stíny a proto vidíte vlastně, co se odehrává na tom displeji. On je zrcadlově obrácený, takže tady to vidíte jakoby správně. To vám ukážu potom, jak to vypadá. Nejdřív si to ještě projdem, takže tady je ta odklápěcí displej. Takže se vám jen tak nepoškodí ten displej, protože ho vlastně takhle zaklapujete. Další věc, co tady vidíme, že tohle Nintendo je až z roku 1983, to je všechno napsané tady. Tady jsou právě nějaký ty specifikace, tady je nějaký ten kód toho produktu, nevím, jestli to je vidět. Tady vlastně sem se strkají baterky. Funguje to na dvou takových těch klasických hodinářských baterkách. A tak. Dělá se vlastně víc typů těch konzolí, jako vždycky s jinou hrou. Já mám tady zrovna Mario's Bombs Away a asi si to půjdeme teda zahrát. Takže už teda konečně pořádně sedím, tady mám tu lampičku takhle, protože prostě tahle konzole je závislá na světle a jdem si teda zapařit. Takže takhle se to otevře, tady vidíte už ten displej, já to zkusím nějak přiblížit. Takhle vypadá celý ten displej. Už jsem to nějak přiblížil. Vlastně ten displej je tady. To zkusím nějak nasvětlit. Vidíte, to, takhle to vypadá. A tady máme jenom zrcátko. A jdem to teda zkusit. Ještě něco k tomu, co tady je za tlačítka. Tak tlačítka tu jsou kontroler, up and down a hlavně tato konzole funguje i jako nějaký budík a hodiny, který se vlastně ukazují tady nahoře. Tak já už nebudu zdržovat a zapneme si hru A. Vůbec teda nevím, jaký je mezi tím rozdíl. Ještě jsem to tak neproštudoval. Takže já to přiblížím a jdem si za Gamesy. Super znělka. Jo, takže já nesmím vlastně zapálit tu bombu těma plamínkama, který jdou ze zhora i sakra. No, tak na poprvý jsem to prostě hned nedal, no. Ty faro. Ještě mi to nezapálili. Pojď, jeden bomby. Ne, nejeden bomby, nejeden bomby. Ne. Ty, já se na tu druhou stranu nedostanu, abych vám ukázal, co ten druhý týpeček, tady tenhle, s tou bombou udělá. A hlavní nevýhodou ještě, co tady je, že ta hra je sakra těžká. To je horší jak Flappy Bird. No a ta znělka, ty jo, z toho mi za chvíli taky začne hrabat. Tak jedem. Jo, tak já už jsem ztratil všechny tři životy, jo. A zase jsem se nedostal ani na druhou stranu. Tak schválně. Taky dostanu skóre. A napište mi do komentářů, jestli byste tuhle hru si zkusili zahrát taky. A nebo jestli doma něco podobného máte. Tyjo, ze spoda, to je nejhorší, jak se tomu mám vyhnout. Jo, jsem na druhé straně, vem to! Dělej! Jo, vzal to, dobrý. To nebylo ostrý ještě ke šurči, protože jsem do toho tak zažranej. Že ani nevím. Ne! Už jsem se umřel. To mám poslední život. Poslední bombu. Pojď. Ne! Já myslím, že to dám nahoru. Sakra. Mám skoro 14, jo. No tak jdem znova. 2 hours later. Ne! Už jsem se bouchnul. Ten týpeček je tady úplně vyčilovaný hrou a odpočívá si to. No, vem tu bombu!
Jo, jasně, teď tu bombu vem. Vem tu bombu. Jo, vem to. To jsou fakt nervy, bombový nervy dneska. Ne! Ten plamínek ze spoda, ten je úplně nejhorší. Ne! Teď o něm mluvím, ten je nejhorší, no jak jsem to projel. Ale to je skore, takže super. A super znělka, bomba, no. Jak se ještě ty týpci držej, ne? Za uši. Výbuch jako kráva. Myslíš, že tohle hrál třeba můj táta? By mohl hrát. Jenže... Je byli komouši, takže tyhle hry se sem moc nedostávaly. Jo! První bombička, kámo. Pojď, jen bomby. Vem to, vem tu bombu, vem tu bombu, vem tu bombu! Ten Mario je úplně línej, vem tu bombu! Vem tu! On tu bombu prostě neveme, ty bombu! Sakra! Jdeme bomby. To vyskilluji. Pojď, pojď, pojď. Vyní pochodeň. Ne. Ty, dobře se to zrychle. No a největší panko, ale teď se to bude zrychlovat, tak to jsem zvědavý. Že level 2, přes level 2 jsem se ještě prostě nedostal dneska. Se nedá už, nedá se to prostě. Tak, prostě už dneska konec. Super. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, dejte mi tam odběr, protože Gamesek bude čím dál víc. Dejte tam like, komentář, jestli byste takovouhle pařbu si chtěli zahrát taky, nebo jestli jste ji někdy v životě hráli a co máte doma od Nintendo. Jestli někdo něco má, já jsem měl Nintendo DS Lite, Game Boy Advance, Game Boy Advance SP a Super Nintendo, takže něco mám ještě, jako třeba Game Boy Advance mám, na ten se můžeme někdy podívat a Game Boy Advance SP mám taky. Takže se na to někdy mrknem a dík, už nemůžu ani mluvit, tyjo, jak jsem z toho úplně vystresovaný, tyjo, z týhle pařbičky. Tak asi pro dnešek to bude všechno a děkuju za zhlédnutí. A uvidíme se u dalšího videa, takže čus.